Čus nerdi, vítám vás všechny po mega nový době u novýho videjka na tom kanále. Možná bych se měl omluvit za to a možná bych měl říct nějaký důvod, proč tady ty videa nevycházela buď týden nebo už dva. Nevím, jak dlouho to je, nevím, kde tady to video vychází. Řeknu to takhle, jelikož jsem měl celkem problémy se školou, zároveň jsem opět v karanténě a ještě k tomu jsem nachlazený, jde to slyšet podle mýho hlasu. Takže jsem prostě neměl náladu, neměl jsem ani čas na to natáčet tady videa, takže se moc omlouvám, ale teďka to opět rozjíždíme, takže bych chtěl, aby tady vycházela buď dvě nebo tři videa do týdne, takže zkusím to nějak vymyslet. A dnešní video bude trošku jinačí, jelikož dneska budeme zároveň vařit a zároveň budeme se bavit o seriálu jménem Squid Game, alias u nás hrán na oliheň, což je úplně třeba debilní překlad. Pokud jste ten seriál viděli, tak víte, že tam jsou nějaký sušenky z cukru a jedlé sody, který oni tam vyřezávali vlastně. A to jsem si řekl, že se dneska uděláme a v příštím videu si to zahrajeme. Už mě bolí ruka, takže vás tady postavím. Jak jsem říkal, v dnešním videu si ty sušenky uděláme, ukážu vám vlastně recept, jak to vytvořit prostě a v příštím videu si to i zahrajeme, jelikož já už jsem to dělal asi před 3 dny, jsem si to zkusil na poprvý a vyšlo to, nebylo to úplně jakože úplně top, ale na první pokus to nevypadalo vůbec špatně, takže jsem si řekl, hele, OK. Okay, dneska to zkusíme znovu, ukážu vám ten recept, ukážu vám, jak to vlastně udělat a v příštím videu si to zahrajeme. Takže pokud se vám teď video líbilo, tak rozhodně váhejte, běžte dát like a přeložte odběr, pokud ještě nemáte na této kanále, zároveň jdete follow na Instagram, který budete mít dole v popisku videa, no a my jdeme na video. Začneme tím, že si teda připravíme cukr, je to jedno, jaký prostě potřebujete cukr a potom si, pokud nemáte, tak si musíte koupit jedlou sodu, což vypadá nějak takhle, stojí to 5 korun třeba v Lidlu, jsem to koupil, tak to prostě to jako seženete lehce. Musíte si ještě k tomu připravit pánev a potom bych doporučoval nějakou špejli, čím to budete dělat, protože já osobně jsem používal hůlky na suši, což jako k tomu se dobře, jako používá se to dobře, takže prostě si vezmete nějakou tyčku, abyste ten cukr tam mohli rozmíchávat. Takže začneme tím, že dáme prostě pánev na sporák. Popravdě nemusíte ji ani jako úplně nějak předehřávat, stačí prostě, když to tam dáte a hnedka jak to zapnete, tak už tam ten cukr dejte, jelikož bych jako podle mých zkušeností, tak se to strašně rychle pálí, jo, takže bych vám určitě doporučoval, abyste tam ty tři lžíce cukru dali hned, jelikož se to fakt jako hodně pálí a máte asi jenom chvilku, než se to prostě spálí, abyste to vytáhli. Takže tam dáte teda tři velké lžíce cukru a potom to tou špejlí, nebo co jste si prostě vzali nějakým tím dřevem, to rozmícháváte, aby ten cukr tam byl na celý pánvi. Po pár minutách se ten cukr začne rozpouštět, už tam vznikají takový tvrdší kousky toho cukru, takže určitě bych to ještě rozmíchával víc, asi takových, nevím, 3-4 minutky ještě. No a potom, až ten cukr už bude jako úplně, že už bude chytat i takovou tu barvu té sušenky, tak přidejte jednu jako špetku té jedlý sody, si prostě takhle vezmete do prstu a takhle to tam poprášíte, ale fakt jako netřeba jí hodně, stačí jenom takhle málo a prostě to takhle poprášíte, potom to zamícháte a pak už to chytí hnedka tu barvu. No a hnedka potom, co to uděláte, tak to rozmíchejte a asi minutu nebo ani ne minutu na to to vypněte a už to přelívejte na ten pečící plech, který si připravte. Ještě před to vaření můžete si prostě vzít jenom ten pečící jako papír a dáte si ho na talíř, co jsem udělal já. Takže to potom na ten pečící plech nalijete a zkuste vytvarovat nebo zkuste to nalít do kolečka. Nebo nemusí to být jako úplně kolečko, ale vypadá to potom líp. Když to necháte asi tak 3-4 minutky vychladnout a potom si musíte připravit ještě vykrajovátku na cukroví. Já jsem osobně použil srdíčko, takže jsem z našeho doma, takže musíte asi tak po 3-4 minutkách to tam dát, jelikož už to tam dáte dřív, tak se vám to přilepí a nevznikne to, takže určitě ještě chvilku počkejte, nechte to vychladnout a až potom to tam dejte a vytiskněte to srdíčko nějak, aby to tam jako se vytisklo celý, když tak můžete přitlačit, to se jako nic nestane. No a potom to taky ještě nechejte asi tak 3-4 minutky nebo 5 ještě vychladnout, aby to stuhlo. Musíte se na to dávat pozor, protože fakt je to jako křehký, je to křehký a musíte být na to opatrný. Takže potom, až to budete z toho pečicího plechu sundávat, tak je možný, že se vám to tam přilepí, ale když tak si vezmete nějaký podběrák a takhle to odškrábněte od toho, prostě něco tomu nestane. A tím pádem máte hotovo, pak už stačí si to dát jenom na nějaký talíř, sehnat s nějaký třeba z kružítka, takovou tu ostrou, nevím jak se tomu říká prostě, ale vy víte co, aby to nahradilo špendlík z tý Squid Game, no a máte hotovo. No a nějak takhle,
by to mělo vypadat. Můžete si všimnout, že já jsem tam udělal jednou jako malou chybu a to bylo to, že se mi to úplně nepovedlo to srdce tam vytvarovat celý, tady se mi to trošku nepovedlo. Ale jinak to má takový ten tvar, který by to mělo mít, to srdce tam tak jako z větší části vytisklý a já jsem spokojený. Je to asi lepší než můj první pokus, který ne, že by se nevyvedlo, ale to srdce se mi tam neobtisklo celý. Takže tady to je takový lepší pokus a v příštím videu si to i zahrajeme si tu Squid Game, zahrajeme si to vyřezávání. Takže určitě dejte odběr, pokud ještě nemáte, jelikož brzy to bíde. Ještě bych chtěl říct jednu radu k tomu vaření, jelikož to jsem nezmínil během toho, co jsem to vlastně dělal, nezmínil jsem jednu důležitou věc, že potom, až to budete mít hotový, tak to nádobí potom bude zaschlý kvůli tomu cukru, se to tam přilepí, tak určitě tam nalijte do toho horkou vodu, nechte to rozmočit a potom to když tak oškrábejte třeba nějakým příborem, protože fakt jako lepí to hodně a musíte se toho zbavit, jinak to tam prostě zůstane navždy. Ale já jsem teda spokojený, máme hotovo, máme vytvořený naši sušenku ze Squid Game a já teda doufám, že vám tyto videa líbilo a doufám, že vám tady ten recept pomohl a když tak si to můžete udělat doma sami, jelikož je to opravdu jednoduchý a musím říct, že ty sušenky jsou fakt i dobrý, jo, takže potom až to vyřezáváte, tak to můžete potom i sníst, jelikož fakt je to dobrý a určitě bych vám doporučoval, abyste tady ten recept zkusili i vy. OK lidi, ale to by bylo teda všechno pro dnešní video, já teda doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak určitě dejte like a přidejte odběr, pokud ještě máte, jelikož to hodně pomůže a byl bych rád, kdybychom dali 30 odběratelů do konce tady toho měsíce, takže by to bylo fakt mega. A ještě se uvidíme u dalších videí, takže se mějte krásně, čau čau.